Je lvů svrzavý a šlechtic v něm, náramek měl s mocí tajemnou, co svítil tmou. Ten šperk svou zvláštní silou z hvězd uměl zahnat všechny stvůry zlé, vše zlé. Pán jel vozem svým, lesem se tmělým, pak labky nůž pocítil, za chvíli už spal, labka si na ramek vzal, aby pomáhal mu bránit se všem stvůrům.